Zdraví vás od nás od tučňáků Humboldtových a chtěl bych vám za ně popřát krásné vánoční svátky. Dneska máme 24. prosince, je štědrý den a pro naše tučňáky jsme si připravili jak jinak než slané šproty anebo sledě. A vy, kdybyste chtěli našim tučňákům udělat radost, tak je můžete pozvat nebo jim zakoupit naší stravenku a tím vlastně zaplatíte krmnou dávku pro našeho tučňáka. Přejeme vám krásné Vánoce a všechno nejlepší do nového roku.